Památku nacisty zavražděných studentů a profesorů Masarykovy univerzity uctili v Brně při příležitosti 70. výročí od konce druhé světové války. Vzpomínková akce začala za doprovodu mužského pěveckého sboru Láska opravdivá dopoledním pětním shromážděním u Klácelových kolejí, odkud bylo 17. listopadu 1939 odvlečeno několik desítek studentů do koncentračního tábora v Sachsenhausenu. Rektor Masarykovy univerzity Mikuláš Beck, který se celé události účastnil, zde pronesl krátký projev a spolu s akademiky jednotlivých fakult projevil úctu obětem války položením kytice k tamnějšímu pomníku. Popolední akce pokračovala pětním pochodem, který vedl přes všechny tehdejší zakládající fakulty Masarykovy univerzity. Kladení květin k památníkům zahájil opět rektor Masarykovy univerzity, a to na právnické fakultě. Dále pochod směřoval k přírodovědecké fakultě, filozofické fakultě a zakončen byl v bývalé budově lékařské fakulty na Komenského náměstí. Celá událost se prolínala s akademickými dny Dies Academicus. Pro TV Stisk a Muni TV Adéla Sojková a Anna Grufíková.